Ahoj, ahoj dámy a pánové, já jsem Skví a mám pro vás češtinu do hry Assassin's Creed Mirage. Ještě jednou a pro pořádek, je čtvrtek, 5. října 2023, je 1 minuta po půlnoci a já vám teď můžu konečně oznámit, že Assassin's Creed Mirage je kompletně počištěná a už se rozhodně nedá mluvit pouze o strojovém překladu. Překlad sice vznikl na základě DeepLu a mých algoritmů pro následný procesing, do překladu jsem ale udělala velmi důkladné ruční korekce, na kterých pracuji v podstatě bez přistání už od soboty. Proto omluvte, jestli vypadám trochu unaveně. Naspala jsem teď v průměru tak 3 hodiny denně, ale chtěla jsem, aby pro vás byl prožitek z hraní co nejlepší. V současné době jsem ručním průchodem opravila tak 70% veškerých dialogů, textů, vysvětlivek, tutoriálů, historických faktů, itemů, skillů. Překlad bude úplně vymazlený zhruba za 1 až 2 týdny, ale už teďka vám garantuju, že při procházení menu, kodexu či hlavní dějoliny sotva poznáte, že se nejedná o oficiální překlad od Ubisoftu. V průběhu zítřka dokončím korekce hlavní příběhové linie a vrhnu se na korekce vedlejších úkolů. Sledujte tedy pravidelně můj web pro aktualizace češtiny. Protože je zatím opravdu velký kus práce a desítky, nebo spíše bezmála už 100 hodin, budu samozřejmě ráda za jakoukoliv podporu pozváním na kávu prostřednictvím Ko-fi nebo Twitche. Tímto videem chci také poděkovat vám všem, kteří za mnou stojíte, všem, kdo jste mě podpořili a hlavně Metlovi, který mi s předstihem zajistil hru a já vám ji díky tomu mohla přeložit už teď, v první den a v první minutu po vydání. Opravdu moc díky. Při každém překladu hry jsem vylepšovala své algoritmy a postprocessing překladu, což je myslím poměrně vidět, že od Starfieldu přes Valhalu a Watch Dogs až po Mirage je čeština každou novou hrou kvalitnější. Proto se po vypiplání češtiny do Mirage vrátím k Valhale a Starfieldu, aby byly i tyto překlady precizní a úplné a až pak se vrhnu na nějakou další hru. Na závěr vám už teď můžu slíbit můj první merch, který mi nakreslila umělkyně Charlene. Merch za mě bude prodávat Onyx Limitation a všechno se zavčas dozvíte. Češtinu do hry můžete stáhnout z mého webu skví.cz. Máte tady tlačítko Češtiny do her a můžete si naskrolovat dolů, vybrat si Assassin's Creed Mirage a je to tam. Voilà. Loučím se s vámi. Přeji vám příjemné hraní a někdy zase ahoj. Děkuju moc všem, jste skvělí.